ti velké oči vírám. Ten vůl moc kouká na pohádky. To je lepší, než by tam myslel za krka. Nebo za něco jinýho. To by řval, no. Ježíši Kriste. Co to má znamenat pasem? Amor, ne? No Má právě. zbraň? Prvně jsem se myslel, že budu jejich můza, a když jsem řekl, až mě uvidí, tak v životě už nic nenapíšou, jo? Takže jsem to pojal jinak, nejsem můza, a když je zítra jakoby ten svátek zamilovaných, já se nestydím přiznat lásku k hoptropu prostě, no tak se mi... Já se to nestydím, no. Ten člověk dokáže i po letech překvapit.